protože vlastně, jak to máme zafixováno v hlavách, tak raději nejdeme přes data, jdeme přes nějakou Wi-Fi, která není vždycky bezpečná. A vlastně tím limitujeme zase ten economy of scale, to znamená to množství těch dat, které se přenáší nebo které se zpracovává a které čím je jich víc, tak je samozřejmě levnější. Ministryni průmyslu Martu Novákovou jsme původně požádali o rozhovor na téma ceny českých mobilních operátorů. Natočili ho pro nás kolegové z České televize v Ostravě, kde byla ministryně na služební cestě. Jindy neměla čas. V rozhovoru nás nejvíc zaujala právě její teze o cenách mobilních dat. Takže tady čím více těch dat bude, tak tím se budou slevňovat právě proto, že bude ty odpisy těch technologií se budou promítat do ceny dat. Její tvrzení se nám nezdálo a chtěli jsme si ověřit, zda to ministryně opravdu takhle myslí. Proto jsme ji přesvědčili k rozhovoru ještě jednou. Ten se odehrál den poté, minulý pátek, na půdě ministerstva. Paní ministryně, vy si myslíte, že uživatelé nechtějí používat mobilní data? Uživatelé obecně nepoužívají mobilní data. Proč myslíte, že nepoužívají? No, protože je vytvořeno povědomí, že jsou mobilní data drahá. Je vytvořeno povědomí? Ano, je vytvořeno povědomí, že jsou mobilní data drahá. Paní ministryně, ty lidé nepoužívají ta mobilní data z toho důvodu, že jsou drahá a dokazují to vlastně i ty průzkumy. Tak já nepopírám, že když budeme srovnávat ceníkové ceny dat, tak ta jsou drahá. To nepopírám v žádném případě. Proto ti lidé nepoužívají. No a protože tohle to pořád opakujeme, tak lidé se tomu vyhýbají a nemůžeme ani vést k tomu, aby se prostě začala data intenzivněji využívat, abychom je slevnili. To je prostě princip economy of scale. To znamená, čím víc něco používám, čím je to větší objem, tak tím se mi tím objemem snižuje cena. Protože se bude větším objemem se budou odepisovat ty fixní náklady, které byly na vybudování sítí. Které jsou na vybudování sítí, které jsou na údržbu sítí. Tak to vůbec není. Ale je to tak. Já si nemyslím, že je ta situace u nás dobrá. Ale myslím si, že bychom měli také společně pracovat na tom, že tedy budeme motivovat lidi, aby data používali. A to je to, o čem já hovořím. My prostě tady jsme v situaci, kdy vlastně jsme vytvořili povědomí, že se všichni vyhýbají používání mobilních dat. No, takže to je to, o čem já mluvím. To znamená, to samozřejmě není ani spásné, ani jediné možné řešení, ale je to jedna, a protože se tady pořád kolem toho točíme, je to jedna z cest, kdy můžeme přispět společně k tomu, že ta data budeme postupně slevňovat. Andrej Babiš hovoří o tom, že data jsou drahá, já vám je lidi se pokusím zjednodušit. Tady mám všechny ty citace. No. Čtyřikrát se vy hovoříte. Mě pokusila vysvětlit. Čtyřikrát. Necháte mě domluvit, prosím. Asi ne, protože opravdu tohle už je příliš. Odpovědi jste dostal. Stále by se to opakovalo dokola. Poté, co jsme před týdnem odvysílali úryvky z tohoto rozhovoru, strhla se bouře. Lidé si z výroků ministryně začali dělat legraci a ministryně, jak je obvyklé, začala tvrdit, že jsme ji, cituji, vytrhli z kontextu. Musím říci, že celá ta věta byla vytržená z kontextu, ve kterém se mi sdělovala, ale já, jak jsem byla nešťastná po tom vysílání nebo už vůbec po tom natáčení, tak dneska si říkám, že nakonec je to možná dobře, protože asi je zapotřebí to téma otevřít a prostě opravdu pojmenovávat ty, kdo mohou ovlivnit to, aby data v Česku nebyla drahá. Z toho já rozhodně nejsem šťastná, že data jsou drahá. Tak jak jsem četl přepis toho rozhovoru, nebo jak jsem viděl ten samotný rozhovor, tak tam myslím, že to bylo jasné, že tam úplně ten argument, že to bylo vytrženo z kontextu, nesedí. Rozhovor na ministerstvu se týkal výhradně cen mobilních dat a ministryně svou tezi zopakovala celkem 8krát. Ti lidé si zakoupí nějaký balíček, ale pak ho nevyužívají, protože se prostě a priori vyhýbají používání dat. Ministryně, víte, jak to je? Ty lidi se bojí to používat, aby to nepřešvali, protože pak si musí kupovat ty data. Mně se zdá, že měla jste někdy vy osobně tarifový, nebo uvažovala jste někdy o datech? Ano, uvažuji o nich pravidelně, protože já jsem tady ajťák, takže... A vy jste někdy nepřešvihla, nebo vy jste vždycky věděla? Já v zahraničí dokupuju téměř každý den data. Dnes už nám ministryně rozhovor dát nechce.
Já mám taky nějakou ministryni v Čechách, která není úplně zkušená a mluví o nějakých věcech, které jako úplně nedomyslela. Teďka myslím na ty mobilní operátory, proti kterým já jako stále bojuju, aby zlevňovali tarify. Mě to mrzí, to její vyjádření, protože ona to možná myslela dobře, ale špatně to řekla. A jak je to tedy s tím, co přesně ministryně řekla? Přepis rozhovoru jsme ukázali i ekonomům, aby ho zhodnotili po obsahové stránce. Hodně se teď strhla lavina útoku na ní, že nerozumí nabídce a poptávce. Já si myslím, že ona má v zásadě pravdu. Vyšší objem dat sníží náklady. Ten rozdíl je pouze v tom, kdo to má zaplatit. Paní ministryně si spolu s operátory myslí, že my máme jako spotřebitelé napřed ty drahá data spotřebovávat a až tím vyděláme peníze a zaplatíme fixní náklady na vybudování sítě, tak pak operátoři zlevní. Ale samozřejmě my spotřebitelé si myslíme, že napřed mají oni zlevnit a my začneme kupovat ty levná data a to jim poté vydělá peníze na to, aby zaplatili fixní náklady na budování sítě. Ta celková úvaha už vyvolala jaksi potom i řadu parodií, co jsem viděla. Ona vlastně ten problém z té strany nabídky přesouvá na tu poptávku. Jo? Vlastně říká, vlastně, vy spotřebitelé máte chybné vzorce chování, špatně jako spotřebitelé se chováte a potom tady jako způsobujete problém těm operátorům, což už je jako vidět, na čí straně stojí z tohohle hlediska. A co mě na tom ale zarazilo úplně nejvíc je, že vlastně mluví za to, jako by to odvětví bylo sjednocený. Jo, jako by postupovalo ve shodě. To znamená znova samozřejmě mi vytanu na mysli ten kartel, protože to se jako automaticky nabízí. Paní ministrině se dopustila běžné logické chyby, takzvané chyby utopených nákladů, kde předjímala, že operátoři se snaží určit ceny tak, aby pokryli náklady, které proinvestovali na tvorbu sítí. Nicméně ty náklady jsou takzvaně utopené a dnes ty operátoři nastavují ceny tak, aby maximalizovali své výnosy nehledě na utopené náklady. Ta chyba je běžná, natolik běžná, že má své jméno v behaviorální ekonomii, jmenuje se to chyba utopených nákladů. Je možné, že pod tlakem se taková chyba stane. Zkušenému manažerovi by se stát neměla a je téměř jisté, že operátoři takovou chybu nedělají. Já si myslím, že problém paní ministryně v tomto případě není ekonomický výrok, ale to je problém politický. Protože ona reprezentuje vládu, která říká, že všechno zařídí, že všechno bude jednoduchý, že všechno je triviální, že tráva bude zelenější a slunce bude svítit líp. V tom okamžiku potřebujete ale, když jste člen takové vlády, buď výsledky, a když ty nemáte, potřebujete aspoň dobré výroky. Když nemáte ani dobré výroky, tak najednou nemáte nic a může se vám stát, že jste směšný. A to je bohužel to, co se asi stalo. Není to adept na výměnu, teda paní Nováková, rozumím. Já to nechci jako komentovat. To. Každý občas máme nějaké výroky nešťastné, tak určitě to není důvod, aby teď se něco stalo.